Židovský hřbitov v Humpolci. Byl-li podle listinných pramenů založen v roce 1719, podle wiki pramenů někdy mezi lety 1710 až 1719. Pak první Macejva, náhrobní kámen z tohoto léta, tedy roku 1719, doposud stojí v jeho nejstarší části, která tehdy měřila pouhých 10 čtverečních sáhů, tedy zhruba 18 metrů čtverečních. Židé do českého Manchesteru, jak se Humpolci pro jeho textilní výrobu říkávalo, přišli už někdy ve 14. století, avšak pohusický Jan Kapistrán, anebo jiný hrdlivec, i tady zařídil, aby byli z města zase vyhnáni. Vracejí se tedy až na případné zcela sporadické výjimky počátkem století 18. A od té doby tu v Humpolci a také na okolí ve Věži, Kališti, Lipnici a Želivi žijí, tvoří, zakládají rodiny a také umírají. Ale ten život je vždycky důležitější. Humpolecký hřbitov býval jako většina židovských pohřebišť v děsivém stavu a je také opředen legendami. Ne zrovna těmi o Golemovi, ale i tady se rádo vypráví o tom, že byl za války opakovaně poškozen chovankami ústavu pro německé učitelky z Hanovru, který byl tehdy v Humpolci umístěn, a rovněž prý se stal terčem útoků frekventantů německého vojenského učiliště v Havlíčkově Brodě. Pevně doufám, že se pod takovýto úsměvný blud nepodepsala Blanka Rozkošná, na kterou se šiřitelé téhle legendy odvolávají. Ve skutečnosti ho pořádně poničilo pár vandalů, teprve po válce jejich památka nebudíš vymazána. Ale jak praví motto z obřadní síně, Hašem Natán, Hašem Lakách, vznešený bere a zase navrací. Dnes je tento mohutný hřbitůvek, obsahující zhruba 800 dochovalých macev, v dokonalé kondici. A hlavně v přepečlivých rukou vládě Staňka, který mu věnuje vedle srdce i spoustu badatelského nadšení. A tak se díky tomu začínají postupně rýsovat nejen vyrovnané a restaurované řady kdysi poničených a popadaných náhrobků a nejen genealogické linie Málerů a Kafkových příbuzných z rodiny Lévy, ale také informace a rodové linie zdejších mecenášů, učenců a mužů ducha, zakladatelů a podnikatelů, chazanů, rabínů a lékařů. Helmanů, Bauerů, Hiršů, Zórů, Cedekauerů a mnoha dalších. Zdejší skvostné epitafy vám přiblížíme dalším videosnímkem a také na stránkách Kešetu. Tajemství židovské historie prozradí Vláďa Staněk, snad někdy. A na vás je jenom ten život. Amen selah. Jehichen.